dal tentokrát u šaty kvartetním složením s violončelistou Lukášem Svobodou. Zahrajeme vám divertimento D-dur od Wolfganga Amadea Mozarta, které je jedním ze tří divertiment tohoto skladatele. A mimo divertimento D-dur ještě vzniklo divertimento F-dur a B-dur. Thank you.
napsal na počest české automobilové závodnice Elišky Jinkové. A tato skladba má napodobovat nepravidelný chod motoru Bugatti. Takže můžete sami zhodnotit, jestli ten chod bude dostatečně nepravidelný. Budeme se snažit. Thank you.
Thank you.